Dobrý den, zdravím vás, Patrik Urban vás opět vítá u komentáře pro FX3.cz. Takže minulý týden americký dolar posilnil proti všem hlavním měnám s jedinou výjimkou, to byl tentokrát sterling. Myslím si, že za zmínku stojí, že japonský jen pokračuje v oslabování, propadl pod další zónu supportu, prorazil pod tu zónu supportu od roku 1998 a teď se teda obchoduje na nejslabší úrovni proti americkému dolaru od roku 1990. Těch důležitých zpráv bylo celkem dost, chci se soustředit na čtyři věci. Tou první je ta šaškárna, kterou předvedli politici ve Velké Británii. Za druhý to byl ten čtvrteční report, že inflace, nejdůležitější report z minulého týdne. Za třetí to byla ta neuvěřitelná volatilita, kterou jsme viděli intradenně právě po té americké inflaci ve čtvrtek. A za čtvrtý ten oslabující japonský jen a s tím prostě ty spojený verbální intervence japonských činitelů, který teda ovšem evidentně trh ignoruje. Začneme tou britskou tragikomedií, která ta začala představením toho jejich teď už slavného minirozpočtu, který teda poslal k jihu jak britský dluhopisy, tak britskou měnu a z čehož bylo patrný, že zrovna důvěru prostě ten návrh, že ho nevyvolal. Ta nová premiérka to vůbec nemá lehký, ale jak snadno se v Británii jako otočili ty publikované názory o 180 stupňů, tak to bylo až jako zarážející, protože vlastně když premiérce, anebo prostě prezidentovi, nebo komukoliv na takhle vysoký úrovni, prostě chybí přesná představa, jako čeho dosáhnout a jak toho dosáhnout, tak to prostě tu důvěru nevyvolává. No. Nejdřív teda chtěli, že ho zrušit, chtěli snížit tu daň z příjmu a zrušit tu nejvyšší míru zdanění pro největší příjmy. Na to reagovaly dluhopisy prostě tím výprodejem, jo, že Centrální banka Anglie musela znova začít s nějakým novým programem kvantitativního uvolňování. Tady jako je potřeba uznat, že prostě tenhle ten program jako nemá za cíl ty výnosy prostě snižovat. Spíš je to program, který má za cíl prostě zabránit nějakým obrovským výprodejům těch britských dluhopisů kvůli tomu, že prostě ty penzijní společnosti by musely začít odprodávat vlastně za jakoukoliv cenu, prostě realizovaly by ztrátu. Jo. Takže ten program prostě umožní těm, kteří to potřebují, prostě odprodat ty dluhopisy a vlastně neposunout trh ještě dál, aby prostě stlačili tu cenu ještě níž. Já jsem tady právě dal graf, aby bylo vidět, jak vlastně po tomhletom raketovém růstu, který jsme viděli prostě na konci září a prostě těch prvních pár dní, to uklidnění, který jsme viděli prvních pár dní v říjnu, tak jak vlastně už teď jsme poměrně blízko těch maximálních hodnot. Ať už se bavíme o tom pětiletým, desetiletým nebo třicetiletým, prostě nejsme daleko od těch maximálních hodnot z hlediska výnosu, že jo, minimálních hodnot z hlediska jako ceny toho dluhopisu a proto se domnívám, že prostě tahle story ještě jako není prostě u konce. Jo. Po několika dnech, kdy prostě britská premiérka, že jo, spolu s tím ministrem financí, který ho teda už mezi tím, že ho vyhodili. Vždycky se musí najít nějaký obětní beránek, takže prostě tentokrát to byl ministr financí. Vlastně oni neustále opakovali, že prostě žádný jako změny v přístupu k tomu plánovanému snížení daní prostě nepřijdou. Tak teda v pátek ty změny, že ho přišly, no a to plánované navýšení korporátní daně teda skutečně by mělo přijít, ale prostě pořád se to vyvíjí. Jo, v pátek v Británii skončil ten krátkodobý program pro nákup dluhopisů. Jo, mimochodem Bailey ve středu až jako dost agresivně potvrdil, že s dalším prodloužením se opravdu nepočítá, takže tento týden bude opravdu hodně zajímavý z hlediska výnosů. Myslím si, že existuje reálný riziko, že se prostě ty obavy z dalšího vývoje, z dalšího splácení těch dluhů, že se prostě můžou velmi snadno přelejt prakticky kamkoliv, prostě včetně Spojených států. Tady jsem jenom dal, jo, tady byl vývoj jako toho výnosu na těm pětiletým, desetiletým, třicetiletým, jak už jsme prostě blízko těch maxim, tady jenom pro srandu prostě od začátku roku se ten dvouletý výnos
nebo dvouletý výnos prostě se navýšil o 470%, což objektivně prostě není málo. Pak byla teda ta americká inflace, ta vzrostla trošku rychleji, než se čekalo, i když pravda v absolutním měřítku vzrostla méně rychle než v předcházejícím měsíci, ale prostě i tak se drží blízko těch 40-letých maxim. Nepříjemně překvapilo to navýšení jádrové inflace. Ta jádrová inflace vzrostla o 6,6%, což je vůbec nejrychlejší 12-měsíční růst od srpna 1982. Jo, takže takovýhle navýšení je pravděpodobně dostatečně vysoké na to, že Fed asi prostě bude muset zase navýšit o dalších 75 bodů, takže evidentně dalšímu prostě navyšování ještě jako není odzvoněno. S tím souvisí ta třetí věc, kterou jsem chtěl zmínit, a to byla ta neuvěřitelná volatilita po tom inflačním reportu na akcích. Jo. To, že vyprodali, tak to asi nikoho moc nepřekvapilo, že jo. Celkem jako intuitivně prostě značilo to další utahování ze strany Fedu, jo, a prostě intradenně, že ty akcie propadly skoro o 4%. A potom najednou prostě vzrostly o 6%. Jo. Teďkom potom, že další den, 14. ještě šli kousek vejš a mezi tím už zase ztratili prostě 4%. Takže ta intradenní volatilita je opravdu obrovská. Neptejte se mě, proč prostě tady došlo k tomuhle nárůstu, prostě opravdu jako netuším, ale trošku se mi jako tenhle ten pohyb líbí ve smyslu, že velmi často na konci nějakých velkých trendů vidíte tyhle ty velký prostě pohyby. A že tam bylo tolik toho nakupování, tak to mi říká, že možná přišel čas si tak trošku začít jakoby uždibovat a kupovat nějaký ty vybrané akcie, jako ne se spekulativním, ale s investičním horizontem. Jo? Myslím si, že prostě už to začíná trošku dávat smysl. Teď k tomu japonskému jenu, to byla ta čtvrtá věc. Myslím si, že to oslabování japonského jenu je teď opravdu jako až příliš rychlý. Hned z několika stran, ať už to byly členové japonské centrální banky nebo tamního ministerstva financí, opět zaznívá taková ta klasická kritika, jako že to je jednostranný pohyb, je příliš rychlej, nereflektuje to fundamenty, blablabla, ale myslím si, že teď se asi jako bychom se měli dostat na těch 150, protože to je takový prostě pěkný, že jo, kulatý číslo, ale domnívám se, že teď je pravděpodobnost nějaký opravdový, reálný intervence znovu poměrně vysoká, protože ten růst opravdu byl prostě příliš rychlej. Když se podíváte na měsíční graf, tak vlastně tadyhle to je, že to maximum prostě z roku 98, no a prostě teďkon už jsme prostě tady, jo, prostě v roce 90. Takže už je to opravdu jako hodně drsný, no a když se podíváte na ty měsíční růsty, tak to už jako přestává být sranda i z hlediska jako makroekonomiky, protože tohle jsou opravdu obrovský pohyby. No. Pak jsem teda ještě chtěl zmínit, že bývalý člen amerického Fedu, nebo šéf amerického Fedu Ben Bernanke, že ho získal spolu s dalšíma dvěma ekonomama Nobelovu cenu za výzkum bank a finančních krizí. A potom, že Německo neodmítá vznik společného evropského dluhu, který by měl za cíl bojovat s energetickou krizí. To je poměrně velká změna, protože že Německo vždycky bylo tradičně proti nějakému celkovému evropskému dluhu, takže evidentně se to tam začíná trošku měnit. Ještě jsem našel takovou zajímavost. Nemám na to odpověď, ale přátelé, zajímalo by mě, na co potřebuje Švýcarská národní banka od americké centrální banky 6,27 miliardy dolarů. To by mě opravdu zajímalo. Jo, bylo to prostě, mají to splatit 20., potřebovali to 13. Je to poměrně hodně, než by to byla taková gigantická velikost, ale jako zase tak malý to není. A vlastně jediný, co mě tak jako napadlo, ale netuším, ale prostě napadlo mě to, vlastně my už tady dva týdny koukáme, že jo, na ten Credit Suisse, tady vidět, že ten růst, který jsme viděli, tak už to zase prostě začíná trošku padat. No a jako, jestli je to náhoda, tak netuším, ale možná je to taková podezřelá náhoda. Co se týče
dalšího týdne jako zpráv, tak v pondělí máme inflaci z Nového Zélandu, v úterý je zápis posledního zasedání Centrální banky Austrálie. Tady si vzpomeňte, že minule navýšili o méně, než se čekalo, takže si myslím, je dobrá šance, že ten zápis bude plnej nějakých obav, jo, což by teda mohlo zvýšit tlak na australský dolar, který už tak je docela velký. Pak máme taky HDP z Číny. Jo, v Číně, že tam začal ten komunistický sjezd a pro trhy, myslím si, bude asi důležitá zpráva, kdyby zmínili něco jako o boji s covidem, jo, že oni tam pořád mají, že tu nulovou toleranci a jako způsobuje to poměrně, že velký problémy jako s, ať už s dodavatelskými řetězcema nebo vůbec jako s výrobou. Ve středu je britská a taky kanadská inflace, ve čtvrtek jsou zprávy z trhu práce v Austrálii a v pátek je další inflační report, tentokrát z Japonska. Mrkneme teda nejdřív na index amerického dolaru. Tady se prostě nic neděje, no, prostě jsme v uptrendu, měli jsme tady retracement, no a teď zase pokračujeme nahoru. Jako jo. Takže tady prostě není nic moc co dodat. Dokud vytváříme nový maxima a nový minima, tak není co řešit. Pak jsem chtěl kouknout na Bitcoin, ale prostě to tady by se člověk unudil, takže tady nic. Ale když jsem se tak koukal na Bitcoin, tak jsem si říkal, jestli by nebyla sranda se podívat na nějaký procentuální oslabení Bitcoinu. A když jsem se teda potom podíval, tak jsem si říkal, schválně. Jak je na tom nějaký anglický dluhopis. Takže přátelé, 30-letý britský dluhopis propad o 50% od začátku roku a Bitcoin propad jenom o 58%. Což mě teda jako pobavilo, protože to bych nečekal. Nicméně, když se podíváte na ten 50-letý, tak vlastně 50-letý britský dluhopis oslabil více než Bitcoin, což je tak podivuhodná informace, že opravdu jako nevím, co by se k tomu ještě dalo říct. Takže teď koukneme na ty měny více méně, prostě se na tom grafu tady nic nestalo. No. Prostě americký dolar posiluje, co si o tom myslím, takže to tady říkám už půl roku, takže to jako asi opakovat nebudu tenhle týden, no ale prostě stejně tak, jako ta čtvrteční svíčka je opravdu outside svíčka, v pořádku, nicméně prostě jste v takovémhle downtrendu a takováhle outside svíčka, byť je větší než ty předcházející tři svíčky, tak jako opatrně, jo? Protože na to, aby se obrátil takovejhle downtrend, tak na to by ta svíčka musela být prostě 200 bodů pod minimem a 200, uzavřít 200 bodů nad tou předcházející svíčkou. Takže takovouhle svíčku bych v takovémhle downtrendu úplně ignoroval. Jo. Samozřejmě, že jednou prostě nám to nevíde, ale dokud tady vychází to od začátku roku, dokud se kdykoliv jsme někde prostě blízko těch klouzavých průměrů, tak obchodovat ve směru trendu dává to smysl. Tady jako museli bychom prorazit nad tohleto maximum, aby to začalo vypadat trošku blbě, ale i tak prostě zatím se tady nic nemění. No. Takže to jsou shorty. Můžete se podívat prostě na, ani třeba na 4-hodinový graf, jo, tam se můžou najít prostě ty zóny pro vstup, se tam můžou najít přece jenom trošku snadněji. Na sterlingu měli jsme trošku růstu. Já si myslím, že by sterling mohl trošku ještě růst, pakliže nebude nějaký problém s těma dluhopisama, že by mohl růst v reakci na to, že prostě že jo, je nový ministr financí a bude tam nějaký nadšení, jako že se třeba něco vyřešilo. Z fiskálního hlediska to asi je teďkon lepší, ale myslím si, že prostě stejně časem jako zamíříme zase k jihu. Nicméně, myslím si, že tato úroveň prostě těch 0,4, možná i 0,5, že to už je opravdu jako hodně dobrá zóna supportu a kdyby jsme se dostali k této hladině, tak myslím si, že by se tam ty longy daly. Jo? Takže zatím prostě short ve směru trendu, ale těch 0,5, 0,4, myslím si, že to je poměrně jako zajímavá zóna. Myslím si, že to ten sterling trošku jako přehnal. Na švýcarském franku, tak tady jsme se teda podívali na tyhle ty předcházející maximální hodnoty. Prorazili jsme že jo, přes paritu. A tady je teda otázka, jestli se tady zastavíme, anebo jestli se podíváme o kousek vejš. Jestli se podíváme vejš, tak tady máme dalších prostě
150 bodů místa a potom ještě dalších prostě 200 bodů místa. Takže prostor tady je, nicméně já prostě, když vidím takovýhle jakoby velký růsty, jo, ten klouzavý průměr 10 je prostě teďko na 98. Jo. Takže já bych se prostě tady toho bál a jako kupovat na takovýhle zóně něco, tak to jako nic moc. To spíš si myslím je lepší, prostě fajn, kdyby to prorazilo a vrátilo se to zpátky a koupit to otestování, jo, koupit ten pullback, tak to se dá, ale prostě těch jako falešných breakoutů je tolik, že bych do toho nelez. Co se týče japonského jenu, tady vlastně už jsem ukazoval, že ten měsíční graf, myslím si, že prostě ten růst je zase příliš rychlej. A stejně tak, jako jsme měli, jo, tadyhle jsme měli prostě pád, tady jsme měli pád, tadyhle jsme měli jakoby menší pád, jo, tadyhle byl ten pád ještě o trošku větší, tadyhle byl zase o trošku menší, jo, prostě zase ten pád přijde, ovšem otázka je, že jo, kdy přijde, jo, protože teďkon prostě jak je ten vlak rozjetý, že jo, tak jako klidně se můžeme dostat na 150 hned v pondělí. Ale opravdu se domnívám, že prostě tam zase nějaká, minimálně nějaká konsolidace, když už ne vysloveně pád, by tam prostě měl přijít, protože je to prostě příliš rychlej pohyb, nicméně opatrně na to, protože vás to může převálcovat. Ten uptrend je velmi, velmi silný, je dlouhodobý, je rozjetý, všichni to chtějí nakupovat, při jakémkoliv pullbacku se to koupí, ale prostě takovýhle pullback by to chtělo, jo? Takový ty pullbacky jako mnoho set bodů by to chtělo. Teďkon ten klouzavý průměr je prostě 139 a cena je prostě 149, jo? Takže tady je opravdu potenciál pro 1000 bodů dolů, jako neříkám snadno, ale prostě až přijde nějaká zpráva, ať už ze strany Japonska, anebo ze strany Fedu, tak prostě tady ten potenciál je opravdu zajímavý. Co se týče australského dolaru, tady prostě, jo, tady jako co tady chcete řešit? Jo, tady je spíš prostě otázka, jako chcete to prodat po takovémhle pádu? Je to prostě, jsme moc daleko, jo. Tady jako samozřejmě dá se to prodat a jako doufat, že prostě ten trend, ten krátkodobý trend bude tak silný, že to prostě bude pokračovat, no ale je to prostě riskantní, protože tady klidně můžeme mít, jo, takovýhle nějaký pohyb prostě k těm klouzavým průměrům a potom zase pád. No a teďkon, kdybychom se měli dostat jenom třeba na ten klouzavý průměr 20, no tak máte to 64, jo, takže prostě 240 bodů vejš, jo, takže je to docela náročný. Já si myslím, že je lepší prostě počkat, když je cena blíž těm klouzavým průměrům. Prodávat to tady, je to prostě příliš rizikový. Rozhodně bych to nechtěl kupovat, to jako za žádný, jako určitě ne, ale prostě to prodat na lepším místě, no. Prodávat ve směru trendu. Vlastně úplně stejně je na tom ten novozélandský dolar. Jo? Já bych to prostě nechtěl prodat tady. Kdybychom se dostali o kousek vejš, no, prostě blíž těch klouzavých průměrů. No. Co se týče ropy, kanadského dolaru, tak tady jako, jak tady ropa posilovala a kanadský dolar to ignoroval, tak tady vlastně teď zase ropa oslabovala a ten kanadský dolar to zase tak jako ignoroval. Jo. Takže tady prostě jsme v uptrendu, když se podíváte na týdenní graf, tak tady máme prostě zónu rezistance, ta zóna je pořád platná. Takže prostě abych to tady jako nechtěl bych to tady kupovat. Jo. Kdyby jsme viděli další takovýhle nějaký výprodej, jo, někam k 35, tak tam by se to dalo koupit. Prostě je tady nejenom jako tohleto předcházející minimum, ale že jo, tahleta zóna prostě supportu, tak tam by se to dalo, ale tady, a jestli není lepší si prostě počkat si prostě na ty lepší hodnoty. No. Pakliže vysloveně jako chcete, tak jako koupit průraz nad to maximum, to se samozřejmě dá, třeba to vyjde, ale prostě problém je v tom, že těch falešných průrazů je strašně moc. Euro proti sterlingu, domnívám se, že když jsme takhle uprostřed té zóny, tak tady nic. Jak jsem říkal minule, domnívám se, že to ten sterling trošku přehnal a že by mohl trošku posílit. Jo, takže teďkon zase ta zóna těch 84-83 je taková příjemnější. Jo, kdyby jsme se dostali do této dolní zóny,
tak by se to tam dalo koupit, tady zatím, zatím nic. Pak máme S&P. S&P tady teda prorazilo, že tady byl prostě ten intradenní obrovský pohyb. No, na týdenním grafu jsme teda otestovali tuhletu další zónu supportu, nicméně pro mě nejdůležitější těch 3400, protože to je to maximum z února 2020 před covidem. No, to by byla opravdu jako pěkná zóna. Myslím si, že tam prostě by se to dalo koupit. Na DAXu jsem přidal tohleto minimum. Myslím, že tyhle už tam byly, tak tohleto minimum jsem dal, ale prostě je to daleko a upřímně si nemyslím, že prostě se dostaneme až na ty minima, na ty covidový minima. Jo. Samozřejmě stát se může cokoliv, ale jako procentuálně by to byl tak obrovský pád, že by to bylo prostě až, že to je prostě nepravděpodobný. Nicméně, kdyby jsme se tam opravdu dostali, tak prostě nakoupit DAX za jako 8000, tak to zcela určitě. No. Nicméně tady, prostě dokud to tady všechno míří dolů, ty krátkodobý klouzavý průměry, dokud tady vytváříme nižší minima a nižší maxima, tak prostě proč to tady komplikovat, jo? Vychází to tady prostě od začátku roku, no tak jako proč to tady měnit. Pak máme zlato. Zlato nám tady jako výrazně oslabuje. Já mám pocit, že když se podíváte na stříbro, tak jako vlastně, co jsem tam napsal špatně? Píšu tam, jo, já to píšu blbě, pardon. Jo, když se podíváte na stříbro, tak vlastně to stříbro je jako už blízko toho swingového minima. Je minimálně jako je níž nežli zlato. Takže já si myslím, že i to zlato by mohlo následovat. No a prostě, když vidím takovejhle graf, tak já mám prostě pocit, že propadneme níž. No. Zpátky k tomu zlatu. Jo. Tady prostě, jo, tady jako není nic, no, tady je potom až těch 1450. Takže tahle ta zóna, že jo, já jsem dlouhou dobu mluvil o těch 1682, pak jsme prorazili, vrátili jsme se zpátky, samozřejmě jsme tady měli prostě jako pokus o růst, jo, kdyby jsme se aspoň zastavili prostě na těch 1682, ale ne, muselo to jít prostě o kousek vejš, ale tím, jak jsme odmítli tu pozici takhle jako rychle, tak si myslím, že prostě ten pád bude pokračovat. Ropa, myslím si, že těch 77 až 80, že to je dobrá hodnota. Jo, tam si myslím, ty dlouhý pozice se dají budovat. Euro proti švýcarskému franku, no tady teda upřímně bych jako byl spíš teďko bez pozice. Pak, když vysloveně chcete, tak jako mít stop loss pod minimem, tím, že se už překřížili kluzový průměry správně do správného pořadí, tak to krátkodobý momentum je teďkon, že jo, v konfliktním tvaru s těma dlouhodobýma klouzovýma průměrama. Ale tady prostě sell stop pot, anebo long a stop loss pot. Pak je... Pak je... To mexický peso bych teďko ignoroval, mě překvapuje, jak je stabilní. Protože takový pohyby na S&P a to peso se prostě nehne, tak to opravdu jako nevidíte často. Jo, takže mě to překvapuje, normálně bych si tipnul prostě dolar Mexiko nahoru, ale prostě to peso se nehne. Schválně, když se podíváte na euro proti novozélandskému dolaru, tady je takový docela jako zajímavý, že vlastně už několik dní tady prostě ťukáme na tyhle ty hladiny prostě těch 75 a zatím se nedaří prorazit. Jestli se podaří nebo nepodaří, tak to jako těžko říct, ale prostě už tady jsme 3 týdny, zatím se nepodařilo. Je tady negativní, že vlastně jsme nad těmahle předcházejícíma maximálníma hodnotama. Ale prostě čistě jako z denního grafu, tak prostě když vidím takovouhle zónu konsolidace, tak to tam zkusit ještě prodat, jo, to by se relativně dalo. Ale zase jako, že jo, tohle to není spekulace na to, že se to tady otočí a spadneme zpátky na 59. Tohle je spekulace na to, že se dostaneme na 72. Sterling proti kanadskému dolaru jsme sice o trošku vejš,
ale já bych prostě tady teďkon byl jako úplně, úplně bez, protože myslím si, že ty problémy Sterlingu ještě nezmizely, ale že se řeší. Myslím si, že Sterling by mohl být relativně blízko jako časově doby, kdy vytvoří nějaký minimum, který se udrží. Takže přátelé, to je pro tento týden všechno. Držím vám palce jako vždycky a těším se na příští týden. Mějte se, naschle.